Třeba čo stihy by tam možno vyhovedal. Dneska máme do plánu hraní Strongholdu. Mám strašně málo železa. Potřeboval bych železo, to mě pomůže. Zase železo, ten dostane železo. Půlku železa. Kdo chce půlku mého železa? Tady jsem si vylepšil trochu. Na mapu. To už jsem doplnil, jo, nevím, proč se znamená dávat na mapu. Ej, koník. Ještě se vyspím a pak půjdem na výpravu. Tam, ok. Pojď, dálko. Tam ty věci nemusíme jít, dálko. Let později. Jsem si to časal. Náš rychlostní bonus skončil. Tak jo, asi mám málo pera, že? Se dofarmí potom. Parkour. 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 Na svém oři je to neohroženě dál. Ne. Mohu normálně přejít. Aspoň blízko. Tak menu, když ne. Ale zajímavé. Že mi někdo říct, proč spadal tady do vody. Všude ti okam si sem. Co to je?
Tak dobře, jsme to byli. Ještě to není to, kam chceme jít, ale... Jedám! Dítě to... Prosím, pane koníku, tady máte svůj fence. Tady máte svůj leech. O, to je kousek, že bychom tam zašli pro poklad. Mě být. Necháš mě být. Ještě tady je něco. Tady je. Kdo ještě si ten poklad? Radíš mi ten pro vás? Děkuji. Nevím, jestli to víc tudy, nebo tudy. Kudy, koníku? Jsi doprava, co, koníku? Vidím ten penis. To je divný penis. No to je někde tady, jo. Koníku, říkám doprava, ne? Zůstaň tam. Felicia? Where is your leash, Felicia? Don't be rude, Felicia. There is boat, Felicia. We found the boat, Felicia. To by mělo být někde tady. V těchto místech. Schválně. Tady ne. Hustý, jde pěkně dík. Ještě až náhodou to je ošel. Tady bych měl vejít na ty. Batman. Na druhý hard of the sea.
Na. Batman. Fiodovačka koničku, lenže zpátky jenom zahodíme. To ještě vyhodíme, tohle vyhodíme, tohle vyhodíme, tohle vyhodíme, tohle vyhodíme, to jsou zbytečné věci. Oni dneska nikdo neobchoduje. Oh, ten ještě nemám, Trident. Ty je Trident. Oh, to je mi Trident. Oh. Jo, chci trojzubec, nevládně s ním. Co jsi ho? Co? Trojzubec, kámeš to? Dej mi trojzubec. Dej mi trojzubec, když ho nemáš. Dej mi ho. Trojzubec. Mm. Neviděli jste tu poklad, pánové? Mhm. Víc vítu, feather falling, to. Já to stopím, u ní debila. Ne, co to ceklo, ty kreténi. Kreténi, vole, nechce ani vejít. Kreténi. Až na to, tady už nic nebude. Může jít zůstat na té souši, sakra. Pečko by bylo. Co, kudy půjdem? Jdem pod pokračovat. Tam ten směrem. Že je to flower biome? Ne, bohužel. Mě zajímalo, proč to jsem tam mohl ty zvuky. Takže už jsem to přešel. Takže tady to někdo je. Super, jo.
Dobrá. Tady. Si navýšáme souřadnicu. Ježiši, to jsme šli takhle daleko, že ne. Přibyš souřadnici. Otravuj furt. Je ten 2, 9, 8, minus 9, 0, 7, easy. Takže máme stronghold, 3 a uděláme to hezky, hezky, takže. Mohli udělat silk touch, který by šel na to. Na spawner. A kolik máš spawnerů doma? 21, aha, když jsem vzal ty čitře. Silk touch forever. Jaký víš, co bych vám stromu? Ne, tady. Vím, tady je. Dobrý den. Kde máš jednoho stronghold? Broken as fuck like everybody time. Stronghold to dám v jednom. Jsem viděl někde čestu. Stronghold. Nejď míč ke mně, vidíš to. Jsem od nohy, aby to mohla trávat. Už jsme ve vězení. Ten stejně nic není. The Mars culture. Why? Vanguard chest. Vanguard chest. No to se bude hodit. To se taky bude hodit. Tak jako hovno. Vanguard chest. To se bude hodit. To se taky hovno.
I'm starting to be mad. We need to do a better job. We need to do a better job. It's a goose, stop going over. Bedrock, To jsem pod knihovnou. Ach jo. Watch what? Not sure. Yeah, někdo zde. Ne, jdeme zde nahoře. Co to není knihovna? Co to není knihovna? Trochu mě dleč. Sluchátka. Jinak, Lenovo. Se to jo. Je zase nic. Takže dveře co tak skrývá to nic. Takže dveře co tak skrývá to nic. Jsem byl. Co je to? Strom byl čisto první. Na ní se mě zdá, že jsem vyšel. Nevím, kudy jsem přišel. To ty na, jo, tady. No. Tam, hm. Konečně jsem to načel. Díky. Silverfiška, dokonce tady mám dvě. Wow. Teď nechci rozhodně toho. Elder Drake jít, protože... Teda Elder Drake, ty vole. Není lolko. Draka jít, protože se ho nemám poušný. Radši tady vykopu nahoru. A jelikož jsme objevili. Tady portálek. Tak bych to viděl tak. Že v příštím díle. Příštím videu z Minecraftu. Už rovně! Už rovně!
Ty neznám. Ne. Dědečku, dříbečku. Jsem já, vaše vnučka. Jsem fakt dobrý stavitel, až to bolí. My jsme mohli udělat tak. Ender počáli. Paše. Šlip šlip. Šlip šlip. Jsem čekal, že folnu. To kdo, no. To je voda. Lodko ty! Jo, to je na to, jde. Jdeš go home. Jeb. Next time we go to the villain, Jeb, how you want to? Okay, Jeb. Okay. Why are you so high? Are you on drugs, Jeb? There can be just one guy on drugs, Jeb. That's me. Oh, somebody call us. Oh, yeah. Ahoj. A to je teprv 3/4. Jdem spát. Tak jo. Takže příště půjdeme asi roztrtit toho dragona. Když máme portal od
Dane, máme souřadnice od portálu. Aha, tak daleko nejsme. Jenom 13 bloků na X. A 707 bloků na Y. Na Z. Na Z, nebo na Y, na X. Ne. A bolí mě. Čk. No. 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 You're not my cat. Why aren't you not my cat? No. Mně se bude zase kůň. Koní! Felicia! Kumšel. Ajdu. Felicia, where are you? No nic, to mě se zase bugla. Nejotravnější bug ve hře snad za celou dobu Minecraftu. No jde na odběr, když jsem se odnes. Jako se vyhážu tady, tohle. Nepotřebuju, jídlo mám, nepotřebuju další, mám. Pačně hlava jak svině. Budeme potřebovat instant heal určitě. Instant heal určitě. No, vezmu si night vision, slow falling. To potřebovat nebude, tohle nebude, ale tyhle ty dvě věci budou. No jo, tady night vision, na slow falling si dáme před vstupem. Straničku, fire resist. A všechny zlatý javka, co máme. Sorry, Iron Golem. Tak, co dál? To bych chtěl zlatý javko. Je jabka. 6 normálních, jedno super. Třeba několik budu schopný udělat ještě za těch jabek. Osmnáct do těch jabliček. Šup. To je na další stačí, nebude hnevení. To bude stačit, to jsou na ty jebek. Chodím tak pomalu. Jo, bloky budu potřebovat, tak se vezmeme z toho. Tady mám dva další koně, že jo, který můžu ztratit. Ale Feličiu mi nechte. Tohle, tohle. Jo, pojedu na kostnutým, protože ten mě ne, to nepotřebuji. Smoochen stone, tak smoochen stone. Příště díle ty vidíš. Au, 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 au. Jdeš ven, dělej. Jdeš ven, dej. Konej. A příště díle zničíme draka. Zatím se mějte. Peace, peace, peace.